Při svém působení, jak se mě měnily různě farní obvody a místa mého působiště, tak jsem měl takovou zkušenost, kterou asi většina pánů farářů nemá. Mě totiž během mého působení na různých kostelích třikrát spadla věž. Teď si dovedu představit, že někteří z vás jste se zasmáli. No, ono to vypadá legračně, ale legrační to nebylo. Při těch situacích totiž ale člověk může získat bohaté zkušenosti a seznámit se se spoustou věcí, s kterými by se normálně vůbec nesetkal. Trošku se to stalo i pověstným, protože když se jednou zase mělo někde jednat o změnu obvodu, který budu spravovat, tak nějaké si poradě, jak jsem se později dozvěděl, páter Adamec, tehdy to byl převor želivského kláštera, řekl Novákovi: už další kostel nedávejte, nebo tam zase spadne věž. Fakt je, že když jsem přišel do Havlíčkova Brodu, tak sice věž nespadla, ale alespoň vichřice nám srolovala plech na chrámové střeše, abych tak jako nevyšel ze cviku. Dvě z těch věží byly poměrně malé, ale jedna byla nádherná velká věž. Bylo to u kostela v Křešíně. To je kraj, kde je opravdu daleko do všech měst, takový ten kraj skovaný v kopcích a lesích naší Českomoravské Vysočiny. Sám Křešín je taková malá vesnice a ty přifařené vesničky jsou ještě menší. Je to daleko od měst. Vždycky v noci na Křešínské návsi stály tři autobusy. To znamená, tři autobusové linky tam měly konečnou a brzo ráno se rozjížděli. Jeden z nich směřoval do Vlašimi, jeden do Pacova a jeden do Pelhřimova. A nikdo mě neuměl vysvětlit, proč tam před 200 roky postavili nádherný velký pseudogotický kostel, který byl pro ten kraj naprosto předimenzovaný. A u toho nádherného chrámu postavili mohutnou, nádhernou věž, která byla mimořádně vysoká a měla takovou zvláštní konstrukci, že polovina té věže byla zděná a druhá polovina byla taková vysoká špice krovy, zakončená nádherným křížem. A protože ten kostel stál na mírném kopečku, tak ta veliká věž byla vidět zdaleka z různých míst. No a to se jí stalo také osudným, protože jednou vichřice se do ní obula plnou silou a ta věž se zřítila a i to samotné zřícení, totiž ty krovy se odlomily od té zděné části věže a padly. A když už teda padaly, tak ať to stojí za to, padaly na místní hospodu. A do té hospody se opřeli tak, že vrchol té věže, ten nádherný kříž, prolétl oknem hospody a málem přizabil místního pana hostinského, který stál u okna a díval se na tu činu, co je venku. Nejenom vidí, že se zlomila věž a padá na jeho spodu. On na to hleděl s ústrnutím hleděl i na to, jak mu ten vrchol věže výjíždí oknem do jeho šenku a byl z toho tak konsternován, že zapomněl uskočit. Naštěstí to přežil, ale bylo to samozřejmě vážné. Takže takhle začala celá akce, při které proběhlo samozřejmě mnoho zajímavého a my si o tom několikrát budeme vyprávět, protože to skutečně bylo něco mimořádného, ale ať už to byla tato nádherná veliká věž nebo i ty menší, totiž vždycky se to stalo ještě za totality. Tak jsme s lidmi sebrali dostatek peněz a na těch
V Ježích jsme styčili pozlacený kříž. A já, když někdy jsem tam do toho kraje přijel se podívat, tak zvláště, když jsem se blížil z tomu Křešínu a už z dálky jsem viděl ten zářící zlatý kříž, tak jistě chápete, že to byl pocit velice pěkný. Takže někdy příště si budeme vypravovat, jak se taková veliká věž staví. Hlavní téma dnešního setkání se ale týká prolínání našeho viditelného, hmotného a časem omezeného světa se světem neviditelným, duchovním a věčným. Mnoho lidí, kteří toto téma slyší, se domnívají, že se jedná o něco naprosto mimořádného, co se jakoby vymyká pravidelnému běhu lidského života. Ve skutečnosti je to pravý opak. Ten duchovní svět neustále prolíná, vniká do našeho zde pozemského časného putování. Všichni víte, že nauka církve říká, že každý člověk, každá nesmrtelná duše je chráněna dobrým duchem, kterého nazýváme andělem strážným. A mnoho teologů se domnívá, že každá lidská duše je ale vydána také jednomu duchu zla, který je pověřen tu duši zvést z dobré životní cesty nebo dokonce ji přivést do stavu zavržení. Ten dobrý anděl k nám neustále promlouvá v různých životních situacích. My jim říkáme, že jsou to takzvaná dobrá vnuknutí. To je například, můžete jít po ulici, vidíte nějakou stařenku, která unaveně kráčí, nese tašku plnou těžkého nákupu a vás hned napadne myšlenka, no tak běž a vemi tu tašku a donesí to domů, když vidíš, že sotva chudinka jde. Anděl strážný v tu chvíli promluvil do vašeho duchovního života, do vašeho vědomí a dává vám jakýsi pokyn nebo jakousi možnost vykonat dobro. Stejně tak se to ale děje i v opačném, tedy například se dostanete do nějaké rozepře s někým, kdo vám, se k vám zachová nespravedlivě a v tu chvíli se ozve ve vašem nitru hlas, tak tohle si teda nenech líbit a pořádně ho seřvi, ať si uvědomí, kdo seš a ať už si na to vyskrát netroufne a pořádně používej taky nějaká peprná slova. V tu chvíli ten zlý využil situace a svádí vás ke zlému. Pomsti se, buď hrubý. Tady vidíme, že ten duchovní svět je tedy neustále jakoby propojen s naším pozemským putováním. Samozřejmě jsou ale situace, kdy je to jakoby mimořádnější. Uvedeme si aspoň některé. Jsou to takzvané živé sny. Nevím, možná, že některý z vás to prožil, že se vám někdy, že máte někdy tak živý sen, že se člověk probudí a úplně mu chviličku trvá, než si uvědomí, jestli to byl sen, nebo jestli je to skutečnost a co se vlastně děje. Tak živé bylo to, co mu proběhlo v tom jeho podvědomí, že člověk si ani hned nemůže uvědomit, jestli to je skutečnost, anebo jestli je to jenom duchovní v něm. Specificky se to stává, že někdy se nám zdá o nějakém příbuzném, o člověku, kterého jsme třeba měli rádi a my ho nejenom v tom snu vidíme, on je velice smutný, dívá se na nás smutným pohledem, jako by chtěl něco říct. Všeobecně se takovéto živé sny považují za projev
kdy bylo duši v očistci dovoleno, aby k nám skrze tento vjem promluvila a ten smutný pohled, to jako by, že chce něco říct, je prosba té duše, je mi moc zlé, prosím tě, pomoz mi. A je to tedy jakési vyzvání za tu duši se intenzivně modlit, dát za ní na mši svatou. Že Bůh používá sny i v tom plánu spásy, víme z Písma svatého. Třeba s panou Marií nebo se Zachariášem hovoří archanděl Gabriel, přímo zjevuje se jim, používá přitom z božího pokynu i podobu lidského těla. Ale se svatým Josefem hovoří anděl pomocí živého snu. U svatého Lukáše máme zaznamenáno, že když se pana Maria vrací od Alžběty a Josef na ní vidí, že čeká děťátko a rozhodne se, že se s ní tajně rozejde, že sruší to zasnoubení, tak Lukáš píše, a tehdy se mu ve snu zjevil anděl páně a řekl Josefe, vezmi k sobě svou zasnoubenou Marii, neboť dítě, které čeká, je počato z Ducha svatého. A u svatého Matouše máme napsáno, že když Herodes vydal rozkaz povraždit nevinátka, takže se Josefovi ve snu zjevil anděl páně a řekl mu Josefe, vezmi dítě i jeho matku a prchni do Egypta, neboť Herodes usiluje o život dítěte. Tedy i Josef, který zastával v tom plánu spásy poměrně dost klíčové postavení, nemá přímé setkání a Bůh k němu hovoří skrze živý sen, kdy se mu zjevuje anděl a dává mu pokyn, jak víme, Josef ten pokyn okamžitě plní. Vstane, vezme svatou rodinu a prchá do Egypta. Někdy je dovoleno těm duším, a to už jsem se tady zmínil, i dát nějaké nepřímé znamení. Zmínil jsem se o tom, tak jenom pro oživení, že třeba v době první světové války se dělá rodina u jídla a najednou třeba spadl obraz nebo prasklo zrcadlo. Tedy je naprosto nevysvětlitelný přirozeně, proč teď najednou. No a po čase přišel lístek z fronty, kdy kamarád, třeba jejich syna, jim píše, že byl ve chvíli s jejich drahým, kdy umíral na frontě a že se to stalo toho a toho dne v tolik hodin. A oni si uvědomí, že to je přesně ten den a hodina, kdy jim třeba spadl ten obraz nebo prasklo to zrcadlo. Takže ta duše cestou na věčnost jí byla dána možnost, aby se jakoby zastavila v místech, která jsou jí drahá a nějakým způsobem se jakoby s tím místem rozloučila tím mimořádným zjevem. Takže tady vidíme, že ten svět duchovní jednak velice pravidelně vstupuje do našeho života, hlavně tedy skrze toho anděla strážného nebo toho ducha zla, ale že jsou tady ještě i mimořádné projevy, kdy k nám je promlouváno z věčnosti. Samozřejmě mnoho lidí zajímá opačné. Je možné, abych já tady teď z tohoto pozemského viditelného nějakým způsobem kontaktoval věčnost? Tak to možné není. My se můžeme k věčnosti obracet jenom slovy modlitby, tedy nepřímo. Prosíme třeba za ty dušičky v očistci. Prosíme za uzdravení někoho drahého. Ale to pořád zůstáváme tady na zemi. Jenom ta naše modlitba, to naše přání je nasměrováno k věčnosti. V Biblii známe jenom jediný případ,
Ten popisuje apoštol Pavel v jednom ze svých dopisů, že byl ve stavu vytržení a že mu bylo nahlédnout do třetího nebe. A apoštol Pavel dokonce třikrát při popisování této příhody píše: a nevím, byl-li duch v těle nebo mimo tělo. Tedy ani apoštol Pavel neví, jestli tam byla určitým způsobem umožněnost, že už jeho lidské tělo bylo nějakým způsobem přeneseno, anebo jestli dostal jenom stav vytržení, to znamená, jestli jenom ta duše byla pozvednuta, aby nahlédla do nebe. Apoštol Pavel tam ještě dodává větu: a slyšel jsem tam slova nevyslovitelná, která není možno zde na zemi vyslovit. Tak to je jediný případ z Písma svatého, kdy je jaksi sděleno, že bylo dáno nazírání do nebe. Ale i apoštol Pavel říká, že tam je něco, co jako prostě není možné zde na zemi interpretovat. A na jiném místě v jiném dopise píše, že na lidskou mysl nepřišlo, co Bůh připravil těm, kteří ho milují. Tedy to je naprostá výjimka, ale ještě k tomu, jaksi k tomu příchodu z věčnosti k nám, máme možnost mimořádných vněmů, to jsou ti, kteří jsou omilostněni. To jsou lidé, kteří mají extáze a kteří mají stavy nazírání. Ale ty stavy nazírání jsou ryze duchovní, ale oni zůstávají zde na zemi. Je jim nějakým způsobem umožněno nahlédnout do jakéhosi duchovního stavu a někdy k ním je promlouváno i formou viditelnou. To jsou konkrétně mariánská zjevení. Panna Maria přichází na tento svět, bere na sebe určitou viditelnou podobu a promlouvá k Bernardetě nebo k těm pasáčkům. Oni vidí lidskou bytost. My jsme si řekli, že ale pokaždé Panna Maria má jinou podobu, takže nejde o její skutečné lidské tělo. Že jde o určitý projev zhmotnění, kterým Panna Maria k nám promlouvá, a dokonce takto promlouvá i Pán Ježíš. Ty nejznámější příběhy, to je třeba k svaté Faustině Kovalské, promlouvá Pán Ježíš, ona vidí Ježíše, teda jeho podobu, samozřejmě zase nevidí podobu, jak Pán Ježíš vypadal, a on jí tam dává ta zaslíbení Božího milosrdenství a ona vidí tu podobu, to je ten známý obraz, který máte třeba někteří i doma, ta postava Pána Ježíše, z jehož srdce vychází záře. To je velice známý obrázek. Nebo Pán Ježíš takto promluvá k svaté Markétě Marii Alacoque, které dává ta svá velká zaslíbení Božského srdce Páně, z kterého nejvíce známe to poslední 12. To znamená to zaslíbení prvních 9 pátků. Kdo po prvních 9 pátků po sobě jdoucích mě přijme v nejsvětější svátosti, tomu já zaručuji, že mu dám milost v smrti ve stavu milosti posvěcující. To jsou ty známé první pátky, které asi většina z vás už aspoň jednou za život absolvoval, a kdo ještě neabsolvoval, tak by určitě je absolvovat měl. Ono to zase není tak úplně jednoduché, protože někdy se nám stane, že jich máme 8 a když máme mít to 9, tak třeba dostaneme tak těžkou chřipku, že nemůžeme do kostela a musíme začít znova. Takže zase to není tak úplně jednoduché jich získat. Takže to jsou ty mimořádné situace a my jaksi si musíme uvědomit, že prolínání nadpřirozena a přirozena není něco mimořádného. Lidi ale spíš zajímá to, co už si necháme na příště, to je to duchaření. To je to
vyvolávání duchů zemřelých, to jsou všelijaké ty praktiky těch synedrických kivadýlek, to jsou ty sluneční pyramidy, které se už objevují na zahradách i tady na naší Českomoravské Vysočině. Prostě to dráždivé, co dráždí lidskou duši, jestli já mohu nějakým způsobem se propojit vlastní silou s věčností a jestli já mohu z té věčnosti povolat nějaký vněm sem k sobě do tohoto viditelného světa. Tady to takzvané duchaření, spiritismus, je postaveno mimo řád víry. Podle Mojžíšova zákona každý, kdo vyvolával duchy zemřelých, musel být ukamenován. Podle křesťanství je to těžký, v některých případech dokonce smrtelný hřích. Ale o tom už budeme hovořit až příště. A tak ještě na závěr. Jede děda na kole a drnčí mu blatník. A utíká kolem mě nějaký kluk a volá na něj: dědo, dyť vám drnčí blatník. A ten děda mávne rukou a jede dál a ten kluk to nevzdává a zase na něj volá: dědo, dyť vám drnčí blatník. A zas nic. A tak to ten kluk zkusí po třetí, děda zastaví, sleze z kola a oboří se na něj: co na mě furt křičíš? Co pak nevidíš, že mě drnčí blatník? Tak, to je pro dnešek vše. A příště si řekneme něco o praktikách, které by věřící člověk nikdy ve svém životě neměl dělat.